kamarádi, ahoj holčičky, ahoj kluci. Vítejte u dalšího dílu, kde si dneska ukážeme, jak se vyrábějí tahle skvělá pistol z balónku. Na výrobu takovéhle pistole budeme potřebovat 2 dlouhé modelovací balónky. Já jsem vybrala jeden takovej fialový a druhý zlatý. Budeme potřebovat nůžky a samozřejmě pumpičku. A můžeme rovnou začít. Přijdeme na část vyrábění. Já jsem si už ten fialový balónek nafoukla a nechala jsem si na konci zhruba 5 cm místo. A teďka potřebujeme vyrobit tuhle kuličku na konci a tu vyrábím já tak, že si udělám takhle na konci malou kuličku, malou bublinku, kterou několikrát takhle zatočím. A teďka se klasicky jenom takhle dlaní snažím jí posunout tu kuličku a jakoby vymáčknout směrem nahoru. Takhle. Pomaličku po pár centimetrech postupu, až ta kulička vlastně bude úplně na konci toho balónku. Tak. Ještě to jednou zmáčknu. Tak, máme ji tam, dobrá práce. A potom vlastně jenom tuhle část takhle zohneme. Tak, zároveň jsem si nafoukla i tady ten zelený balónek. Pardon, zelený. Myslela jsem samozřejmě zlatý. A taky jsem si nechala na konci zhruba 5 cm místo. U tohohle zlatého balónku postupujeme tak, že klasicky vždycky, nebo většinou tam, kde zavazujeme, tak začínáme pracovat, varovat. Takže si uděláme zhruba tak 10 cm pekáček. Hodně zatočíme. A tady uděláme opičí ucho. Opičí ucho opakujeme skoro v každém díle a začali jsme s tím opičím uchem a v díle, kde jsme vyráběli opici na palmě, tak se koukněte. Tak, opičí ucho je taková malá kulička, kterou takhle si připravíme a nadzvedneme a zatočíme, tak aby se nám vlastně zafixoval ten balónek a už nám tady tenhle špekáček nikam neutíkal. Tak, vezmeme si tuhle fialovou část, kterou si teda takhle připravíme, takhle si ji přehneme. A tuhle zlatou část obtočíme kolem toho fialového balónku. A teď tady takhle dole zatočíme, aby se nám ten zlatý balónek vlastně hezky tady spojil a přichytil. Se nám připravila další část. Máme držátko zbraně. A teď ještě tady tuhle zlatou část. Zase zatočíme zhruba tak 10 cm, uděláme další špekáček. A zase i tady obtočíme dokola. Zbyla nám tady tahle část zlatého balónku, kterou já opatrně protáhnu skrz tady tu zlatou kapsičku, zlaté kolečko. Tak. To musíme hodně opatrně. Musíme si tady jednu z těch částí třeba nepropítli. Už ji mám venku, ráda. A teď už se nebojím tuhle část prostřihnout. A ještě zafixuju, aby mi někde ten spoj neušel nám tam vzduch. Tak to pořádně si takhle obtočím dokola a to, co mi čouhá tady navíc, zastřihnu. A mám skvělou zbraň hotovou. Tak, co na ní říkáte? Mně se fakt moc líbí a často ji dělám i dětem na oslavách nebo na různých akcích a děti vždycky milují, takže doufám, že si ji zamilujete i vy. A budu moc ráda, když mi dáte like, dáte mi odběr, napíšete mi něco krásného do komentáře a taky, když se podíváte na další video a já se na vás budu zase těšit, tak se mějte hezky. Ahoj!